Manžel Martin, já jsem Jana a máme malého 3letého syna Martina. Vlastně Martin bude mít v listopadu už teda 4 roky. Je neslyšící na obě dvě ouška. Mně už něco se nezdálo už ve 3 měsících, jako když jsem už tak jako pozorovala, že by už to nemuselo být úplně. Nicméně bohužel, když jsem se snažila kontaktovat vlastně nemocnici, tak mi bylo sděleno, že zrovna přístroj na měření sluchu Beratena nefunguje, takže se mi ozvou, až začne fungovat. Ale bohužel mezi tím vlastně se stalo to, že Martinek bojoval nějakou dobu o život, byl dlouho v nemocnici na jednotce intenzivní péče, takže tohle se jaksi odsunulo do pozadí a řešili jsme opravdu věci, které se týkaly tady jaksi života vůbec. A potom jsme vlastně začali, teda až když se situace nějakým způsobem stabilizovala, přivezli jsme si ho domů, což bylo zhruba asi v tom 3/4 roce necelým, tak jsme vlastně v září 2009 jeli do Ostravy, kde jsme vlastně věděli, že ta Bera se teda dělá bez anestezie a takhle byli nám doporučení jako odborníci, takže zhruba jsme se to jakože definitivně teda úplně dozvěděli od lékaře v 3/4 vlastně roce jeho věku. Takže my jsme Černohubovi a mám jako manžela a máme dvě dcery, jednu roční Charlotku, ta slyší, a Natálku, ty budou v listopadu 4 roky a ta je v podstatě neslyšící, měla být na implantát teďka v pondělí, jestli se to povede, uvidíme. A my jsme se to dověděli ve 3 měsících, protože Natálka měla špatný držení hlavičky, měla predilekci, takže nám udělali kompletní neurologické vyšetření, jestli tam není nějaká jiná vada, nebo jenom, že se to rozcvičí. No a přitom vlastně dělali i sluchovou zkoušku a zjistili, jako, že neslyší vůbec a to bylo takový zvláštní. Oni nám to řekli jako jen tak mimochodem prostě, že no neslyší, víte to? Musíte koukat jako, no nevíme. Takže pak jsme prostě přijeli domů, pískali jsme na ní různýma hračkama a tak nás to nenapadlo prostě do té doby. No, takže to bylo takový těžký období, potom po měsíci tak se to vyšetření ještě jednou opakovalo, protože jsme furt říkali, to není možný a tohle. No a oni taky jako ještě i tam dělali snad magnetickou rezonanci, tak řekli, že to sluchový udělají ještě jednou, taky to nevyšlo. Takže jsme se potom objednali vlastně do Motola na SSCP a tam se to potvrdilo. Jsme mladá rodina, manžel je vědecký pracovník a já jsem zatím na mateřský dovolený. A máme malýho syna, kterýmu jsou 3,5 roku a čekáme teda další přírůstek do rodiny. To bude holka. Dozvěděli jsme se to, když mu bylo to 20. srpna, to si pamatuju do dneška to datum, a bylo mu nějakých 7 měsíců. A to sdělení té diagnózy bylo takový, že vlastně tehdy nám tu Beru nám dělala mladá lékařka, která začínala teprve a vlastně se na to jenom podívala, když to ukončila a řekla, to je úplně špatný a odešla. Tak to bylo taky docela drsný, ale potom přišla paní doktorka Krejčí, to bylo tehdy v Žitné na té foniatrické klinice a ta nám to řekla, dala nám veškerý čas na všechny otázky, na které jsme chtěli jako odpovědět. Já jsem se ptala například, jestli bude moct plavat nebo takové věci, které prostě v člověka v tu chvíli napadnou. A ona nám na všechno tak krásně odpověděla, že vlastně jsme odcházeli skoro ne s optimistickým pocitem, ale že už to nebylo tak hrozný jako ten první šok, kdy ta mladá lékařka řekla, že teda je to úplně špatný. První reakce, no, jako s tím, že víceméně jsme už tak jako nějak s tím jako počítali v duchu, jako nebo prostě tak nějak jsme, jako nebylo to asi takový šok, ale samozřejmě protože jsme si prostě předtím prožili horší věci. Takže tohle, jako nebylo to určitě nic hezkýho, nic, že by člověk to nad tím mával rukou, to v žádném případě, ale není tam prostě prostor k tomu, aby se člověk hroutil a aby prostě padal, jako tady to ne. Takže jsem si víceméně jeden den pobrečela, možná večer,
A ráno jsme šli na to. Takže jako takhle asi. Jakože prostě teda tak jsem to měla já, pokud můžu mluvit sama za sebe, takhle jsem to měla já. Jako cesta z Ostravy byla hnusná, tam to byla škredá cesta, to prostě, protože pořád tam byla nějaká ta naděje, že to prostě ty přijde, že třeba je to jenom, jestli nám to zdá. A samozřejmě potom, když to člověk dostane potvrzený už definitivně černý na bílým, tak už jako je to horší, ale s tím, že jsme s tím trošku už počítali, tak to takový šok jako zase nebyl. No, my jsme z toho byli takový rozčarovaný, protože nikoho neslyšícího jsem v životě neviděla, vlastně první byla Natálka. Takže vůbec jsem nevěděla, jako co to obnáší. Vzpomněla jsem si, že ve škole na základce jsme si zkoušeli prstovou abecedu a to bylo tak jediný prostě. No, takže vůbec nic jsme o tom nevěděli, o sluchadlech jsme nevěděli, prostě vůbec jsme nevěděli, jako co budeme dělat. A přišlo mi i neuvěřitelný, jako jaký vůbec naučím nějaký věci, třeba abych chodila na nočník, nebo prostě vůbec jsem říkala, já jí to nevysvětlím. Vůbec mě nic, jako nevěděla jsem prostě, jak s ní komunikovat a nic takového. No. Takže ty první otázky jsou takový ten pohled hodně do budoucna, co s tím, co z toho dítěte bude, co s ním bude, jestli si najde partnerku, jestli bude mít pracovní uplatnění, jestli bude chodit normálně do školy, jak s ním budeme komunikovat, to byly takový hlavní asi otázky. Vím, že ta hlavní otázka pro mě byla, jestli si najde tu partnerku, což prostě je to asi normální, že to člověka napadne, ale vlastně teď s odstupem času si říkám, že to je docela hloupost řešit, když jsou mu jenom 7 měsíců. Já ani nevím, jestli jsem si jako nad znakovkou, jestli jsem přemýšlela. To asi mě to nějak napadlo, ale stejně jako tím, že jsem ji neuměla, tak jsem si to nedovedla prostě představit, jako jak ji budu vychovávat, jak ji budu vysvětlovat různý prostě věci. Protože to 3-4měsíční miminko nic nepotřebuje, kromě mlíka a přebalení. Ale potom právě v tom roce dvou, tak vůbec jsem nevěděla, jak to bude dál. No, nejtěžší bylo sebrat vevnitř tu sílu a nehroutit se prostě před tím dítětem, nebrečet, nelomit rukama, přestat si říkat proč, asi. A nebudeme už se prostě proč moje dítě, ale dívat se na to, co dál, co teď teda mám dělat, co teď teda máme dělat, aby byl šťastný, aby byl spokojený. Takový to oznamování to rodině, což nebylo vůbec lehký a člověk se s tím vlastně do té doby vůbec nesetkal s něčím takovým, jako oznamovat takovou závažnou věc. Takže pak byly různé reakce, které člověka překvapovaly a my jsme se s tím tak různě vyrovnávali. Vlastně to, jak já jsem se s tím vyrovnávala, bylo, že jsem začala okamžitě hledat informace na internetu a kdo nám může pomoct a kam se obrátit. No, širší okolí s tím mělo problém trošku. Babičky, dědečkové, prababičky taky. No a tam můj tatínek, ten dlouho si to nechtěl jako nějak to překousnout, ne, jako se, no, prostě se s tím srovnat. Bylo to těžký pro ně, že právě taky tam byly ty otázky, proč zrovna Natálka, tam není žádná, jako, že by to bylo dědičný, genetická vada, prostě náhoda. Takže tam to bylo těžký, no. A třeba moje babička s dědou, tak taky jako dlouho to nechtěli nějak, nebo ne, nechtěli přijmout, ale no, byli z toho takový smutný prostě. Sledující kroky byly, tak co s tím teda? Co s tím? Samozřejmě hned je problém, tak ten se musí okamžitě řešit, nebo takhle my se to snažíme teda dělat. A dozvěděli jsme se vlastně o centru rané péče, vlastně v Olomouci tam, kteří i vlastně pořádají kurz znakového jazyka, kteří vlastně se jakože v uvozovkách starají nebo mají v péči děti, vlastně mají v péči děti sluchově postižené, radí rodinám, jak se s tou vůbec tou celou situací vyrovnat a co dělat teda. Takže jsme je kontaktovali, přijeli za náma, byli jsme úplně nadšení, ukázali nám třeba pomůcky a tak dále, i když my už tak nějak jako jsme asi jako i věděli, jakou cestou se trošku dát, ale určitě to člověku hrozně, hrozně moc psychicky pomůže, když se může bavit s lidmi, kteří o tom prostě vědí svoje a můžou vám předat ty zkušenosti a poradit prostě, co dál.
Takže jsme vlastně začali navštěvovat kurz znakového jazyka v Olomouci a to bylo zhruba, to už vlastně Martin měl rok a asi 2 měsíce, to bylo po Vánocích a začali jsme znakovat, no. Manžel, ten furt studuje na internetu všechno, tak našel právě kontakt na ranou péči tamtomu, takže jsme kontaktovali a tam jsme získávali ty informace. No, na Mrázovce jsme dostali sluchadla, tam nám ještě paní logopedka říkala, že vlastně Natálka nejdřív měla těžkou nedoslýchavost, že se sluchadlama něco slyšela, tak říkala, vy nepotřebujete znakovat, to stačí jako gesta a takový. Říká, aha, tak my nebudeme teda znakovat. Pak jsme říkali, no jo, ale jako stejně to potřebuje. Prostě jak jsme nic nevěděli, tak jako jsme opravdu na to. No. A pak jsme začali s těma znakama a na Mrázovce ještě díl jako jim trvalo prostě, než to nějak přijali, že jsme říkali, no my se učíme ty znaky, snažíme se jí to učit, aby jsme se domluvili. A vy to nepotřebujete. No vlastně my jsme to v tom 7. měsíci zjistili, že neslyší a já jsem někdy od nějakého 8. měsíce začala se znakovým jazykem. Takže já jsem, to byly, vlastně těžký to bylo i pro mě, protože jsem se musela sama ty znaky učit a nebylo to pro mě přirozený, nevěděla jsem přesně, jak prostě mluvit na to dítě a takhle, ale pořád dokola jsem opakovala některé ty základní znaky, jako já nevím, bumbat, papat, nebo třeba kočka v těch určitých situacích, kdy to prostě bylo potřeba, nebo kdy se to hodilo a vím, že za 4 měsíce teprve jsem udělala jdeme ven a Máťa opravdu šel ven. Šel ke dveřím, že jdeme ven, takže to bylo úplně jako takový zadosti učinění, i když jsem měla pocit, že ty 4 měsíce, že to je teda celý na nic, že to je zbytečný, že na to nereaguje. Tak motivace to tam byla jako to na 200%, to rozhodně ano, ale považovala jsem to za opravdu španělskou vesnici, jak se říká, protože tu první hodinu já jsem vůbec nevěděla, já jsem se do té doby nikdy nesetkala s neslyšícíma lidma, vůbec s tím světem, prostě vůbec jsem ho neznala. Vůbec, takže to bylo pro mě strašně, strašně všechno nový a připadlo mi to hrozně náročný, hrozně těžký, že to prostě nemůžu zvládnout jako tu první hodinu, že prostě je to fakt jako těžký, že to bude dlouho trvat, ale přijela jsem z té hodiny, hned to vlastně jsem si ty znaky, jsme si zkoušeli potom doma s manželem opakovat a okamžitě hned vlastně na druhý den ráno, když se Martiny vzbudil, tak hned jsem začala na něho znakovat aspoň první znaky máma, táta. V té době si hrozně rád hrál vlastně se zvířátkama, takže kráva a světlo, tma, takový úplně jakože opravdu začátek. To trvalo zhruba asi 1,5 až 2 měsíce, kdy jsme intenzivně denně ukazovali vlastně jakýkoliv předmět, co si ukázal, co samozřejmě, co já jsem věděla, protože jsem byla opravdu úplný začátečník a nechtěli jsme ho zase zahlcovat, ale jednoduché věci, se kterými si hrál, jsme pojmenovávali a po 2 měsících Martínek ráno se vzbudil, já jsem odhrnula žaluzii nahoru a ukázal světlo. Tak to bylo vlastně naše jako první slovo, tak to jsem pochopila, že on pochopil, že on prostě pochopil, že věci se nějakým způsobem nazývají a že teda to je. A od toho prvního slova to začalo rapidně stoupat nahoru úplně neuvěřitelným způsobem, takže jako tam jsme prostě jeli a jeli a jeli a jeli a za 1 měsíc třeba se naučil, to měl opravdu 1,25 roku, potom 1,5 roku, já třeba za ten 1 měsíc, nevím, 30 slov, 40 slov, pak 50, 60, 70 a už to vlastně jelo. Já jsem viděla vlastně ten efekt, že to funguje. Že já ji naučím prostě, já nevím, svítí třeba a vidím, že se to naučí a ukazuje na mě svítí. Tak jsem říkala, no tak jako to je dobrý, že se takhle domluvíme. Takže vlastně nás to tak jsme postupovali. No. Natálce bylo 7 měsíců, dostala sluchadla. A do tamtomu jsme přišli v 10 asi měsících, tak nějak. No, takže já nevím, kolem toho roku nebo před 1 rokem, vždycky já jsem se to naučila, ten znak, a zkoušela jsem jí to naučit. No a tady jsem jí právě psala a začínali jsme zvířátkama, tady koukám prase, kuň, kráva, takhle hají, hačí, auto, kolo a takový. A vlastně v 1,5 roku uměla 45 znaků. No. Pak za měsíc 52, hrozně rychle jí to šlo. V tom v 1 roce a 7 měsících 60 znaků.
No, v roce a tři čtvrtě 80. No, mě to nějak vůbec nenapadlo nepoužívat znakový jazyk. Mně to od začátku přišlo samozřejmé, protože jsem si říkala, že ten běžná, ta mluvená čeština mu vůbec nic nedá v tuhle tu chvíli, kdy mě neslyší. A snažila jsem se mu to maximálně vizualizovat. A právě, že oba dva s manželem jsme chtěli, aby pokud možno držel krok se zdravými dětmi, kdy jsme měli srovnání se sestřenicí, která je slyšící a je v podstatě stejně stará a věděli jsme, jaká je její slovní zásoba, co asi tak zná, takže jsme docela v těch prvních měsících, myslím, na tom byli docela dobře, že? Teď on samozřejmě už se to trošičku rozjíždí, ona mluví mnohem víc, ale takový ty běžný kočka, pes, štěká, nebo když nám oznamoval, že má hlad nebo žízeň, tak to bylo krásný jako vidět, že jsme měli úspěch, že to zabralo a vůbec by mě nenapadlo očekávat, že se nějakým způsobem bude snažit on, já nevím, my jsme se prostě snažili naladit na tu jeho vlnu, no, od začátku. A naučit se znakovat, protože abych byla schopná se domluvit s vlastním dítětem. Nedokážu si představit, co to musí být pro neslyšící děti, který vlastně chtějí se vyjádřit, samozřejmě se chtějí vyjádřit, protože každý člověk má potřebu se vyjadřovat a neví a nemůže a rodiče z jakéhokoliv důvodu prostě neví, nejsou schopní a musí to být jako hrozně, si myslím, teda já osobně frustrující pro to dítě a samozřejmě určitě i pro ty rodiče, pro tu rodinu, protože ono je to jednoduché, jako je, že dítě si ukáže tak, ale co dál, jako nejde to tohle dělat do nekonečna, jde to dělat dobře, když to dítě má teda těch pár měsíců, rok, jo, ale určitě ne dál, jako to nekomunikovat s vlastním dítětem, to by bylo úplně asi to nejhorší, nebo nedokážu si to představit. Dělali jsme všechno pro to a děláme všechno pro to, aby ta komunikace byla. Protože mi bylo od začátku jasné, že když na něj budu jenom mluvit a on mě nebude slyšet, tak že je to, že může odezírat, ale že to je pro to miminko hrozně těžké a že je potřeba to tomu miminu nějakým způsobem vizualizovat. Takže já jsem se snažila opravdu přehrávat různé situace, jako přeháněla jsem to s mimikou, aby mu bylo jasné, co se vlastně děje. Člověk hledal ten oční kontakt a tak. Jako začali jsme vlastně vysvětlovat, co jak funguje, protože i Natálka se začala ptát, takže k tomu taky ten znak je hrozně důležitý, protože bez toho znaku bych ji nedokázala vysvětlit, co a jak. A mě hrozně mrzelo, že ostatní děti, já teďka nevím v kolika letech, mají to období, že se ptají proč. A Natálka pořád se neptala. A teďka pořád se ptala a proč tohle. Takže já ji vždycky vysvětluju, protože tohle a takhle to funguje. No, takže bez těch znaků my bychom se neobešli. My jsme ze začátku měli s tímhletím problém, že jsme třeba přestali na něj mluvit nahlas. Naopak, jako kdybych začala šeptat před ním, protože jsem měla pocit, že vlastně i když budu mluvit nahlas, takže mě nebude slyšet. Takže jsme třeba dělali jenom znak. Jo, tady to tam bylo, ale už je to docela dlouho, takže já už si to přestávám tak úplně pamatovat. Ale vím, že to tam bylo, že jsem se pak musela přesvědčovat, že musím mluvit normálně a musím k tomu dodat ten správný znak. Ale že to bylo tak hodně tak o tom přesvědčování o sobě. Před zrcadlem jsem si to zkoušela, jestli jsem srozumitelná. Tak. Ze začátku tak i já jsem s tím trošku měla problém. Jako úplně vlastně ze začátku, když jsme se to dověděli, tak já jsem taky nevěděla. Jako trošku mi to bylo, že jsem se jako styděla na veřejnosti znakovat. Teďka jsem si říkala, všichni na nás koukají a je to takový prostě, já nevím, neměla jsem s tím prostě zkušenosti, neslyšící dítě a takhle, takže já jsem se s tím taky musela sama srovnat. Takže třeba v tom autobuse nebo ve vlaku a takhle, tak ze začátku jsem s tím měla problém. Ale teďka už v pohodě, teďka prostě i schválně třeba, jako, ne, že bych jako schválně znakovala nějak jako hodně, ale prostě si normálně povídáme a jako ne, že bychom seděli vedle sebe a jeli prostě půl hodiny vlakem, to ne, tak normálně si vyprávíme a tak. A třeba, když jsme to říkali kamarádům, tak byli z toho taky špatný, říkali, ježišmarja, to je hrozný a tak. Ale potom to vzali, jak Natálka je taková temperamentní, tak říkali, že to vlastně vůbec nevadí, že to je prostě normálně zdravá holčička a že neslyší to, kde neslyší. No.
No, takže to potom jako vzali, ale každý z toho byl takový jako špatný, říkal Ježišmarja a to, protože taky říkají, jak já se s ním domluvím a tak jako bylo těžký. Ale jako znakovali jsme hned a líbilo se mi, že každý z rodiny se chtěl naučit ten svůj znak, jako babička a děda a jak se řekne teta a takhle, jako aby každý věděl, jako jak zrovna, jaký je jeho jméno a takhle. Tak to bylo hezký, no. A vlastně moje mamka, tak ta se snaží chodit na znakovku do stodůlek, takže ta poctivě se učí. Teďka mi říkala, že jestli to začne zase jabu chodit, já jsem 2 měsíce neznakovala, já nic neumím. Takže to je dobrý, no. A manžel ten se učí tak, že spíš já ho něco naučím, nebo Natálka. Natálka perfektně odezírá, takže Vláďa, manžel, tak se zeptá třeba Natálky, jak se řekne fialová, a řekne jí to jako zřetelně a Natálka na něj ukáže fialová, takže ten se učí tak jako od nás. Tak jako samozřejmě přiměřeně k těm vadám, jaký máme, samozřejmě nedá se jaksi úplně všechno, ale když jako pojmu po té fyzické stránce, jak je Martin postižený, tak se snažíme se ho vychovat naprosto normálně, přirozeným způsobem, tak jak, který nám vlastní. Nechtěli jsme se stylizovat do nějaké role rodičů postiženého dítěte, tak teď teda budeme, jakože ty jsi chudáčku malej postižený, tak ti všechno projde a budeme tě nějakým způsobem bránit tomu škaredému zlému světu. To ne, to si myslím, že není dobře, tomu dítě tohle určitě nepomůže. A prostě chci z něho vychovat samostatného slušného člověka. A takže proto se snažíme už vlastně od jeho narození ho vychovávat prostě úplně normálně, když je úžasný, udělá něco perfektního, pochválíme ho, dáme mu odměnu, když prostě zase hrozně zlobí nebo tak určitě jako i potrestáme tak, jak se normálně malí děti jako že jo, plácnutím na zadek nebo něco takového, ale neděláme určitě v tom vůbec žádný rozdíl. No, tak my jsme se hlavně snažili nějakým způsobem tu vadu kompenzovat. Takže když jsme se dozvěděli, že má na jednom uchu 70 decibel na 2000 Hz, tak jsme si říkali, tak to bude kompenzovat sluchadlama, nebo prostě tak nějak nám to pan foniatr řekl, takže hned po 14 dnech jsme dostali první sluchadla na vyzkoušení a pak jsme zkoušeli různý sluchadla teda. Takže to bylo asi to hlavní, že jsme přemýšleli, jak to kompenzovat a jak s ním komunikovat a hodně jsme řešili právě, jestli s těma sluchadlama dobře slyší. Vím, že pan doktor říkal, že máme asi nejvíc vyšetření Bera, co kdy jakýmu dítěti udělal, protože Máťa měl asi 3. Ale každá ta Bera dopadla nějak trošičku jinak, takže to bylo takový, že jsme vlastně pořádně nevěděli, jak na tom jsme. A on s těma sluchadlama začínal žvatlat, tak to bylo docela fajn. Ale potom na jaře dalšího roku během týdne vlastně úplně o ten sluch přišel, došlo tam k nějaké progresi a pak byla teda další Bera někdy v květnu, kdy jsme zjistili, že teda je to úplně špatný, že už neslyší vůbec nic, takže jsme se objednali do toho centra kochlárních implantací na Mrázovce. No, manžel od začátku říkal, že asi ta kochlární implantace bude nutná a pro mě to bylo takový definitivní přijetí. Opravdu je to tak špatný, že musí jít na tu implantaci, protože opravdu vůbec neslyší. Takže pro mě to bylo těžší, to přijmutí té implantace, ale manžel to bral od začátku a od začátku to trošku jako protlačoval. Ale ono to vlastně nebylo ještě možný, protože v té době jsme měli těch 70 nějakých decibel na těch 2000 a to bychom nesplňovali ty kritéria. Takže vlastně až potom. Tak to vlastně to byla ještě malinká, když dostala ty sluchadla, tak jsme chodili jsme tady po bytě a zkoušeli jsme různé zvuky a tak jsem jí právě učila pípání mikrovlnky, že jsem jí vždycky upozornila a slyšíš a takhle, nebo minutku, když jsme natáhli, tak taky různé hračky. Já jsem řekla všem v rodině, že Natálka potřebuje zvukové hračky, takže všichni kupovali pípací a chrastící a všechno, takže jsme doma měli neustále hrozný kravál. Takže takhle jsme ji učili vlastně bouchání dveří nebo různý prostě doma. Jako nic vyloženě cíleného, že bychom si sedli a teďka se budeme učit. Ale prostě jsme tak jako chodili po bytě nebo i venku. Štěká pes a poslouchej a jede vlák a takhle přirozeně auto. Tak. Samozřejmě, že ta práce, u stolu s tím miminem, ale ta práce s těmi obrázky a tak to byla minimální část dne.
Samozřejmě, že jinak šlo o to, že jsme jeli po ulici, samozřejmě ještě v té době v kočárku, a ukazovali jsme si, co je okolo, poslouchali jsme třeba pes, ještě když vlastně slyšel se sluchadly, tak slyšel psa, takže jsme se naučili rychle ten znak jako pes, takže jsem říkali, hele, neslyšíš něco? A on, pes, a tak, takže hodně jsme si naposlouchávali ty zvuky, tady na Suchdole nám lítá spousta letadel, každý 3 minuty jedno, takže jsme docela dobře měli i ty letadla zvládnutý, takže hnedka jako i ten znak letadlo uměl dobře. Auto, motorky, když jedou tady nahoru do kopce, tak je to taky dost slyšet, takže to jsme taky slyšeli, takže i to. A potom samozřejmě i běžně v bytě takový ty zvuky jako pračka nebo varná konvice, a ještě ona k tomu svítí, takže vlastně to bylo ještě vizualizovaný, že on třeba se najednou zahrazil a já říkám, co to slyšíš, a on tak hledal těma očima po bytě a pak viděl, že teda svítí ta varná konvice, takže třeba i takhle jsme se učili ty zvuky, které jsou v okolí. Manžel tak byl pro mě velkou oporou, protože my jsme od začátku na všechny vyšetření jsme jezdili spolu, nebo prostě já moc neřídím, takže stejně musel tak nějak s náma. Takže byl pořád s náma, takže vlastně i u té první diagnózy na té neurologii, kdy nám to řekli prostě jen tak mimochodem, že neslyší, tak byl taky na tom SSCP, na všech vyšetřeních, tak jsme byli spolu. No a řešili jsme to vlastně spolu všechno, takže byl velkou oporou, že jsme to prostě sdíleli, povídali jsme si o tom, byl u všeho. Jsem strašně ráda, že manžel to teda opravdu má jinak, než hodně tatínků, který jak by se zachovali v jeho situaci, který prostě to uchopil úplně stejným způsobem, stejnou formou jako já, a naprosto přirozeně, aniž bychom si cokoliv museli sdělovat nebo nějak konfrontovat se navzájem, to určitě ne, vplul do té roli, prostě role toho otce, a nevím, nastavil prostě tu formu tak, jak to mám já, a komunikovat s ním od prvního dne, kdy teda jsme začali znakovat, a hrát si s ním, dělat s ním kravinky, tak jak dělají ti tátové, že ty mámy jsou prostě, že mámy učí třeba teda to pexeso, a tátové jdou a vezmou bal a hrajou fotbal. Takže takhle my to máme úplně jako takhle nastavený. Ne? No, on se to učil jako ode mě, a já jsem hodně znaků, vlastně jsem znakovala doma s Máťou, že on byl v práci a my jsme doma prostě si povídali s Máťou a já jsem nosila nový znaky z těch kurzů znakového jazyka, takže potom se třeba občas stávalo, že manžel nevěděl, co mu jako syn říká, takže se na mě otáčel a já jsem říkala, co to je, nebo tak. Doteďka jsou znaky, které se naučí Máťa nově, protože on se naučí ten znak hrozně rychle, já ho udělám jednou, dvakrát a on už ho potom umí, a manžel jako ten znak neví, ale jinak jako docela držel krok určitě. Učil se to ode mě, ale držel krok. No, to je těžký, ale co jim tak zkázat, že bude líp, jako ten první šok, to je hrozný, to je, jako to si pamatuju, to prostě jsem říkala, to není možný, a chrastila jsem klíčema a takhle, ale jako pak jsme se z toho dostali a teďka si říkám, že to vlastně není zas taková překážka. Jako Natálka, ta je šikovná, ta se nestratí. A jsou i horší jako postižení. Já se říkám, to, že neslyší, tak to jsme ještě jako docela vyhráli, protože jsou opravdu problémy jako mnohem horší. Co mi přišlo jako nejtěžší? Přijmutí vůbec toho, že neslyší, bylo pro mě nejtěžší, protože člověk si to hodně dlouho připouští. Potom přijetí toho, že neslyší už vůbec a že bude muset na tu kochleární implantaci. Ale jinak musím říct, že poslední dobou je to všechno tak strašně pozitivní, že vůbec vlastně to těžký už jsem nějak vytěsnila, už to v sobě ani moc nemám, že teď dělá velký pokroky. Teď člověk si připadá, když se to rozví, že je sám, že je na to sám, a tak to bych určitě chtěla říct, že to není pravda, že prostě dnes už ty informace jsou, a když člověk chce, tak si je najde.
a určitě i právě z té Sdružení rané péče a Federace rodičů a různé organizace. Prostě už dneska se tohle řeší, je o to zájem. A nebát se jít s tím prostě ven a promluvit si jak s těma odborníkama, tak třeba vyhledávat ty rodiny, které jsou na tom podobně přes internet, nevím, různý časopisy, věci. Určitě i když se zeptáte lékaře, právě třeba foniatra nebo takhle, určitě bude mít minimálně aspoň, nebo by měl mít letáček třeba té rané péče a tak dále. Ale dnes i právě, že už jakože v době mediálních komunikací a tak dále, si myslím, že už to opravdu zas takový problém není. A opravdu necítit se, člověk se cítí, že je v tom sám, ale není to pravda. Není to pravda. Takže všechno jde, když se chce, tak jde všechno. Mašinka jela pomaličku po trati, protože se jelo špatně. Kde jí máš tu baterku? Tady. Tak já zhasnu, nebo ty zhasneš? Mama. Mama zhasne. Tak. Šup, vlastně pod peřinku. Dáš mi ouško? Ne. Tak já si pro něj za chvilku přijdu, jo? A mám Maty. Mám nechat dveře otevřený? Hodně nebo málo? Hodně. Hodně, dobře. Tak.